Nazdar. Pak nám přišel. Říkej mi smíšek. Vítej v ráji. Vypadáš zdrchaně. Co kdyby jsi odpočinul? Počkej. Ty to sakra sem. Proč se odsaď nedá dostat? Proč? Počkej, zpomal. Na tvoje otázky najdeme odpověď. Pojď si lehnout, a já ti dám drink. Co ty na to, Říkám tomu klid v lahvi. Voní jak nostalgie, viď? Vidím, že jsi na suchu. Smíšku. Proč jsem vlastně tady? Proč bys byl? Přece abys odpočíval. Hele, já už jsem asi odpočatej dost. Bráško, já tě chápu. Fakt. Ale myslím, že bys se měl ještě napít. Ne, to je fakt dobrý. No tak, já jsem taky neměl dřív životní cíle, ale nepotřebuješ je. No tak si běž, ale není cesty zpět. Budeš mi litovat. Vyber si jednu. Co je zase tohle? Zkus si vybrat takovou, která k tobě nejvíc sedí. Mohu vědět proč? Klíč dostaneš pouze z tváří. Dveře jsou tamhle.
Tak už víš, co hledat? To jsem si myslel i minule. Tak zkus hledat jinak. Tohle nejsou tváře, že? Co po mně budete potřebovat tentokrát? Mám vám darovat své orgány nebo něco podobného? Mě už příliš pozdě, nemyslíš? Ale přece jenom bych od tebe něco potřebovala. Jasně. Abys mě nechal odejít. Co prosím? Na stolku jsou 2 injekce. Jedna je červená, tam mi prodlouží život. Druhá je černá, tam mi ho vezme. Prosím, dej mi tu černou. Ne. Dám vám červenou. Už nechci dál žít. Já to chápu, ale i bolest mám v životě místo, nemyslíte? Nemůžeme jen tak přeskočit. Co si to tady hraješ na řečníka, filozofa, ty blbečku? Já už nejsem já. Neudržím moč. Druhý den nevím, jak se jmenuju. Já uznávám, že je blbé tohle po někoho chtít. Ale kdybych byla zvíře, tak by mě dávno uspali. Takhle tady jenom hniju, den po dni. Každý další den je horší než ten předešlý. To není život, to je trest. Vážně to nejde jinak. Zahajuji řízení. Předmětem je vědomé ukončení života, bez nátlaku, ve střízlivém stavu. Kdo ti dal právo hrát si na Boha? Nehrál jsem si na Boha. Ne. A rozhodovat se o tom, kdo bude žít a kdo ne, to ti tak nepřijde. O svém životě se rozhodla sama. Moje rozhodnutí bylo jenom podržení ruky, když to udělala. A přesto to byla tvá volba. Jedna volba, jedna pravda. A tam ses rozhodl nedat. Tedy vzít. A zabít tvoji babičku. Za babičku bych se rozhodl znovu. Ne protože mi to připadalo správné, ale protože mi to připadalo lidské. A tohle ti stačí? Nepředstírám, že jsi měl vždy pravdu. Ale vnitru duše mi to připadalo přirozené. Vidím člověka, co nehledá výstup, ale člověka, co unese váhu volby. Pravda není jenom jedna, ale statečnost je říct, byl jsem to já, ať už to skončí jakkoliv.